vážení příznivci bunkru Přáslavice, chtěl bych vám jménem mým a všech nás z bunkru poděkovat za přízeň, kterou jste nám v letošním roce dali. Zároveň bych vás chtěl pozvat na prohlídky, které se budou konat jak na Štědrý den, Silvestr, tak i mezi svátky. Chtěl bych vám také poděkovat za návštěvnost, kterou jste nám věnovali v letošním roce. Od srdce bych si přál, aby ta návštěvnost v roce následujícím byla minimálně jednou tak veliká. Jménem mým a jménem nás všech vám ze srdce přeju krásné prožití svátku vánočních, hodně štěstí, zdraví, lásky a pohody. Krásné prožití svátku vánočních a hodně štěstí a především zdraví v novém roce.